1362 společnosti Leo Express ze směru Karviná hlavní nádraží. Pravidelný příjezd ve 14 hodin 10 minut přijel ke čtvrtému nástupišti. Vlak dále pokračuje ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd je 14. Vlak LE číslo 1362 společnosti Leo Express ve směru Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží a Praha hlavní nádraží odjede od 4. Stanice Přerov, osobní vlak číslo 4211 společnosti České dráhy.